Ahoj děti, podíváme se na stranu 63, je nadepsána římské číslice. Když se podívám na úvodní žlutý rámeček, tak zde čtu pozor na časté chyby. Tak na co si musíme dát nejvíce pozor? Píšeme. Tohle je 4, aha, zapisujeme jako 1/5. Tohle je 9, zapisujeme jako 1/10. Nelze zapsat 49 jako 1/50, to opravdu na to ani nekoukejte, musíme to zapsat, správně je desítky zvlášť, 40, čili 10/50, 9, 1/10, 99, 10/100 jako 90 a 9 1/10. 499, takže zvlášť stovky, desítky, jednotky, stovky 100/500, desítky 10/100 a jednotky 1/10. 499, 999, zase zvlášť stovky, desítky, jednotky. 100/1000, 10/100 a 1/10. 999. Píšeme, čili 10/50, kde pak jsme to měli? To je 40, to jsme měli tady. Jo? A 10/100, to máme jako 90, tak to jsme měli už tady. Takhle to zapisujeme. Nelze zapsat 490 jako 10/500. Zase stovky zvlášť, desítky zvlášť, jednotky tu nejsou. Takže 100/500 je 400 a 90 10/100. Jo? 990, stovky, desítky, jednotky tu nejsou. Takže to máme 100/1000 a 10/100. 990. Tak tohle jsme si pozorně přečetli, no a půjdeme na první cvičení, přečteme si zadání, rozhodněte, která čísla jsou zapsaná správně a zapište je arabskými číslicemi. Tak, jdeme na to první. Tohle to máme 500, 607 a tady je nějaká blbost. Tady, tohle nemůžu zapsat, takže tady ne. Tohle to zaškrtávat nebudu. Jedu dál. 2050, takže stovky tady nejsou. 2050, 65, tak to jde. 2065 a já tady zaškrtnu, že to lze udělat. Bčko. Tak, 1000, 1500, 621, tak jo. 1621. Takže zase zaškrtnu, že to lze. Jdeme dál. No, 500 před 1000. Tady. Nesmysl. Takže tohle to nejde. No a co kdybyste C, D a E zkusili sami? Takže na chvíli si přerušte video a zkuste hledat římské číslice, které jsou zapsané správně a ty zapsat arabskými číslicemi, no a tam, kde to nejde, tak to prostě proškrtněte. Tak se pusťte do práce, za chvíli se podíváme na řešení. Tak jdeme na to. Tak, 1000, tak, tohle to je 100/500, takže 455, takže 1455 a ono to šlo, takže zakřížkujeme. Jdeme dál. 1100, 400, aha, 5/50. Tady je nesmysl. Takže tady to nejde. Tak, tady máme 50, 60, 65, 67, tak to jde, 67, zakřížkujeme, pokračujeme dál, tak 117, 117, tak to jde taky, zakřížkujeme. Co tady, co jste tady vymysleli? 1000, tohle je 900, 50, 60, 70, 85, takže to taky jde. 1985. Zakřížkujeme. A co tady to poslední? 2100, 60, 70, 85. Tak to taky jde. Takže zapíšeme 2185. Zakřížkujeme a podíváme se na správné řešení. Všechno zelené a teďka ještě, jestli jsme ta čísla přepsali dobře. Jo, také dobře. Tohle bylo hodně náročné cvičení, hlavně najít ty chyby v tom zápisu těmi římskými číslicemi.